Jdeme na Ratatouille, dámy a pánové, jdu to zapnout. Bude taky dostupná jenom první epizoda. Hele, to nevím, ale podle mě to moc dlouhá hra nebude. Stiskni tlačítko pro akci, to je nejlepší hra, no. Tady vám vždycky napíšu, stiskněte tlačítko pro akci a vy nikdy nevíte, které tlačítko to je, kterým se tam zachytíte. Ečko, nic, Rko, Tčko, Zko, Učko, Ičko, Kčko, Lko, Mko. Kam musím teď skočit? Vůbec nevím, kam musím skočit. Řekl bych, že nikam asi. Akorát tady dolů. Kurva! Proč ten, kdo pracuje, jsem vždycky já? Ne, asi to si vždycky říkám na společných drunk streamech s Vojtěchem. To není vůbec jednoduché, tady tohle, možná se to zdá být i snadné, ale není tomu tak, dámy a pánové, není tomu tak. Normálně to mám projet na tom míči, někdo říká. A jo, ty vole, co já jsem robil, já prostě jenom nesmím skočit, to je všechno, lol. Úplný Metal Gear Solid. Co to, proč vydává zvuky jak Bolt? On vydává zvuky jak Bolt z první Mafie, poslouchejte. To je Bolt? Ej, ale tak zase nebuď agresivní, jo. Jak je neodpálkoval, proč tady musím zabít malá kuřátka, dámy a pánové? Co to je za násilnou videohru, tohle se mi přestává líbit absolutně. Vete... To je nový Doom Guy, nebo co ta babka? Ježiš, tato pasáž je naprosto otřesná. Ty vole, tato kuchařka ládí hrušky, ta teda vydrží hodně. To je možná jediná věc, na co je dobrá. Ale tak podívejte se, jakou oni mají loď a co mám já, jo, prosím vás. Podívejte se na to. A teď jsem zase v pasky. Ty vole, podívejte se, homelessácký krysy, si tady normální dělají táboráček, aby jim nebyla zima. Karotka. Cibula. Okurka. Karotka. Karotka. Cibula. Pasky na blbečky. Jasně. To jsou pasky dumblebečky, no. Lepší past bych postavil v Minecraftu. Co já musím udělat? Tohle to asi ne, že? No jo, zas toho nedělejte takové drama. Myš má 9 životů. Počkat, ale tady po mně jde. Počkat, co to kurva bylo? Dobře, co je tohleto uspávací šipka? Pozbírej všechny šipky a dokonči tak úkol pro kolonii. Pro jakou kolonii, pro britskou kolonii, nebo co, aby šli zase obsadit nějaký cizí země? Proč dělají ty hry pro geeky tak těžké? Já to hraju, abych se uvolnil, jak u pana Krause, ale oni to dělají prostě hrozně obtížné. Třebuju ještě jednu šipku, dámstvo a panstvo, co to je tady za sírárnu? To je mlékárna Kunín tady, nebo co? Chceš vstoupit do úrovně, řekni sír? O, ano. Co to jest, tohleto? Projdi překrásnou scenérií ze snového světa. Wow. Hosty. Jsou nekonečné možnosti. Hosty. Oh, už se mi zbíhají sliny. Ježiš, to stojásky, já tady skáču po hermelínech. Le baguette. Le baguette, tady je lepku, dámy a pánové, podívejte se na ten lepek tady samý. Celiaci už se tady křižují v chatu. Ten fakt, oni vzali zvuk Bolt Aceu. Já si nemůžu pomoct. Tady je žena, dámy a pánové, zase. Tady je opět žena. Počkat, co jsem měl udělat? Ano, co tohle to dělá? Chceš když sebrat bombu, stiskni tlačítko pro akci. Jakmile bombu zvedneš, po opuštění rychle vybuchne, takže buď opatrný. Tahle omáčka je navíc tak ostrá, že dokáže zneškodnit i nepřátelé, kteří se kryjí. Zase tady dělám otroka žen, klasicky jako i v normálním životě. Pořád tady dělám otroka pro ženy. Pomoc Twitchovi zkratovat elektronický systém? Hoši, tohle je zakladatel téhle platformy. Bojte se, pane Twitch, už to bude, pane Twitch. Kurva, pan Twitch nebude spokojen. A, bacha, tady máte kinematografický zážitek v 60p. To je ještě depresivnější jak Dark Souls. Asi bych měl trošku více sprintovat. Úplný ňouma. Tohle je zase pasáž jako v Crash Bandicootovi, když utíkáte proti dinosaurovi. Dobrý, utíkám po Karlově mostě. Co to je, ne, meníčko, pohárky, kavar, on pobíhl židlí! To je zase to. Ne,
On jede jako, on joinknul kolo nějaký jak Carl Johnson. Já to nezvládám, to je hyperloop od Elona Muska. Ty vole, ne! Tolik vitamínu C na jednom místě. Tohle to mě nezláká, tam to bylo lepší, no mě je jasný, že vy jste spíš na ty syrečky. To byl ale dobrý sen, mně se neustále zdá akorát, jak umírám. A mu se tady zdají takový úžasný sny. Tak už jsme tady konečně v kuchyni, dámstvo a panstvo, konečně jsme se toho dočkali. Tak. Ne, v klidu. Nikdo nic netuší. Dáváš si to hůř jak já v 6 letech. Vy si pamatujete, jak jste to dávali v 6 letech, tak to vám musí být tak 8, jestli si to pamatujete. Proč nemůžu hrát něco jednoduchého? Jako je třeba Call of Duty. Tady je větší zpětný ráz než v Call of Duty dokonce. Tak, co to je tady? Proč jsem si tu nedal nitku? Já jsem taky debil, naprostý. Proč jste mi to neřekli? Proč jste mě nevarovali? Tak, my potřebujeme jít asi tady, předpokládám. No, a já musím... Ano. Dívejte se na tu supersonickou rychlost. Dívejte se na tuhle tu supersonickou rychlost, tak to není možné ani. To není možné absolutně. Jak někdo může být v této hře tak dobrý? Nakrájet, voloupat. Ukázkový. Já myslím, že ho hodně už musíte ale bolet vlasy s tím, jak ho za ní tahám. Ale nevadí. Jo. Dobrý, v ten správný moment je jako tančení v GTA San Andreas, je to jednoduché. A ještě to chce trošku dalšího. A další celá hlávka květáků. O, dobře, fazolové lusky. O, a další květák tomu chybí, já si vím, že ta polívka teda ještě nevybublala s takovouhle. Uvařil si polévku jako pravý kuchař. No to já jsem. Já končím. Ne, on mi to sežral ten klíč, pojď co? Já ho jdu vybombardovat. Já ho jdu vybombardovat normálně, jak mi vrátí ten klíč, ty vole. A, máme ho zpátky, dobrý, klíč je zpátky. Dobře, trošku jsem to zakřik. Kurva, co do toho kopeš, tam jsou suroviny. Nebudete mít z čeho uvařit, ty vaše specialitky michelinský. Ne, špatně jsem šel. My tady jdeme na legální nákup tentokrát, nebo co? Já nevěřím, že to bude legální nákup za groše. Ne, to nedělej, proč vypadá, jako kdyby právě přišel z Vietkongu. Potkal jsem šmejda cestou na hajzl a chtěl, abych vám řekl, že mu spadl z Brawl Boxu Jean dneska, takže má dalšího brawlera v Brawl Stars, kam budem pokračovat dále. Počkej, já musím skočit do té tašky. Ne, já to musím hodit do té tašky. Já to svedu na ní tu krádež normálně a mám chviličku aspoň na tu konzervu. Ne, nemám ani chviličku. Ani chviličku nemám. Dívejte se, on všechno chce. On chce úplně všechno. Úplně všechno je jeho. Hej, kurva! To je piču! Hej, už mi to vrajk, brácho. Ne? O, ano! To bude delikatesa. On si tak pochutná, ten michelinský inspektor. On se chová jak babica, když do něčeho nedáte, když něco nesmažíte, anebo do toho nepřidáte 10 kilo solé. Vole, tady už je michelinský inspektor, my už jsme zvládli to finální jídlo, michelinský, takže to už nemůže být tak dlouhá hra, ne? Už nemůže být tak dlouhé. To nejtěžší máme za sebou. I ta ženská už ví, že já tak rysa to vařím, takže už by nemělo být tak dlouhé ta hra přece. Ty vole, jestli to dneska dohrajeme, tak to bude veliký videoherní Twitch úspěch, vám říkám. Tak to je dobrý, tohle přeskakování. A, hotovo, dohraná hra. A fakt! Počkejte, jako všechno? Tam není žádná závěrečná cutscéna? Dobrou noc.